Ahoj lidi, já vás zdravím, vítejte u dnešního videa. Dnes se podíváme na takovou věc a to je překonávání vodní překážky. Někdy se může stát, že se dostanete do situace a budete muset překonat vodní tok. Je to jedno, jestli je to velký rybník, přehrada, řeka a tak. A samozřejmě, kdo je šikovnej turista, umí hledat v mapě a tak dále, umí si poradit, tak nemusí tohle to řešit. Wow, viděli jste to? Každopádně, ten, kdo je méně šikovný, anebo se může dostat do situace, kdy nemůže se vrátit, nemůže to obejít, nemůže hledat brod, jez, nějakou lávku nebo nějaký můstek přes a musí se dostat v tenhle ten moment přes řeku. Samozřejmě existuje na to x postupů. My jsme v armádě dělali různé vory, dělali jsme vory pro víc materiálu, nebo jsme si dělali malý jenom pro svůj materiál zamaskovaný. Záleží prostě na situaci a na okolnostech, kdy a jak, za jaké okolnosti budete tu vodní překážku překonávat. Jak je dlouhá, jak jste fyzicky zdatný, jaký je počasí a tak. Samozřejmě, kdo si dá práci, může říct, hele, tady o 5 kilometrů dál je jez, tam to prostě přejdu úplně po kotníky vody, super. Ale, jak říkám, představte si situaci, teď jsem tady a potřebuji se dostat na druhou stranu. S vybavením je to vždycky těžší. Vybavení je těžký, táhne vás ke dnu. Musíte nějakým způsobem buď vybavení, nebo sebe, nebo nejlépe oboje, něčím nadlehčit. Pokud jste zdatný plavci, tak máte výhodu, ale i zdatnému plavci, který na tohle to netrénuje, tak můžou udělat problémy oblečení, výstroj, obuv. Prostě tohle to je problém. Ten spodek to chce co nejvíc odlehčit, to znamená třeba sundat kalhoty, sundat boty. Já jsem se teď vybavil kraťasama a lehkýma botama, aby jsem tady mohl blbnout. Každopádně jsem zvyklý z armády fungovat v Kanadách a v taktický vestě ze zbraní s batohem. Tam je to trošku složitější. Nebudeme rozebírat tyhle ty detaily, každopádně je dobrý to nějakým způsobem odlehčit, nadlehčit. Můžete na to použít camelback, nějaký pytel na odpadky, vak na výstroj, můžete použít petlahve, který najdete, můžete použít klády, který najdete, kusy polystyrénu. Když tyhle ty věci nemáte, musíte si vystačit s tím, co máte u sebe. V jednom z dalších videí se budu věnovat stavbě voru, který se dá použít na nouzový přeplavání nebo uražení nějaký vzdálenosti a budu k tomu používat pončo, trošku provázku a přírodní materiály. Ale teď použiju něco, co mám v batohu víceméně skoro pořád a to je samonafukovací nebo nafukovací karimatka. Ta unese člověka na vodě, jezdím s dětma na vodu nebo jezdíme se koupat a tam prostě používáme tyhle ty samonafukovačky nebo nafukovačky jako lehátka a dá se to samozřejmě použít na přepravu batohu a nebo přepravu i sebe. Jsou dvě možnosti. Buď můžete v leže, pak budete úplně mokrý, anebo když máte větší karimatku a víte, že vás unese, můžete si do toho jakoby sednout a přeplavat jako v takovém kruhu záchrany. Já tady vyzkouším obě dvě varianty. Ukážu vám variantu v sedě, ale nemám s sebou nějakou silnou karimatku, mám 4 cm samonafukovačku, která mě asi úplně neunese, protože vážím 109 kg a zpátky tu říčku přeplavu v leže. Budu samozřejmě mokrej, to se dá vyždímat, za chviličku to uschne, takže pohoda. Důležitý je, abyste měli v suchu ty věci, pokud budete jim vybavení, který nechcete, aby se namočilo, tak prostě dáte do batohu, batoh dáte na tu samonafukovačku, přeplavete. Když ta samonafukovačka je taková živá, že se vám bude překlápět, tak je lepší ji složit na půl, abyste zvýšili ten tlak, že jo, toho vzduchu, na to položíte ten batoh, nejlépe ještě přikurtovat, no a můžete překonávat. Tak, vy se usaďte, můžete se smát a jdu do vody.